Chcete poznat Staroměstskou radnici zblízka? Pak si v září určitě nenechte ujít jedinečnou akci s názvem Radnice do Kořán. Bude zde probíhat již pátý ročník oslav založení Staroměstské radnice a je opravdu na co se těšit. Letošním motivem akce je totiž připomínka českého krále Václava IV., od jehož úmrtí letos uplyne 600 let. My prostřednictvím téhleté akce chceme zpřístupnit celou Staroměstskou radnici, to znamená prakticky ji chceme otevřít od podzemí až po ten nejvyšší bod, to znamená po věž. Návštěvníci si budou moci prohlédnout klasické interiéry, běžně přístupné, tedy kapli, reprezentační prostory či podzemí. Osobnost Václava IV. Si tak připomeneme například i v tomto románském sále z 12. století. Teďka se nacházíme v prostorách, v těch úplně nejstarších prostorách Staroměstské radnice, konkrétně v románském podzemí, které se datuje až do 12. století. No a v tomhletom sále také připomeneme osobnost českého krále Václava IV. Bude zde zinscenována středověká restaurace. Těšit se můžete třeba na medovinu. Jedním z míst, které je běžně nepřístupné, je tato šatlava. Během trvání akce se do ní můžete podívat i vy. Uvězněni v ní byli malí provinělci, třeba dlužníci. Krále Václava IV. Připomeneme i právě v téhleté místnosti hranou scénkou, kde bude sedět samotný král Václav IV., bude tady sedět jeho žena Žofie Bavorská, arcibiskup, dvořané, posel a sluha. Scénky budou součástí komentovaných prohlídek Staroměstské radnice. Je pro ně vyhrazený jeden den. Na konci komentované prohlídky v neděli 15. září bude pro návštěvníky připraven vědomostní kvíz. Jeho vítězové pak budou moci shlédnout tento mechanismus z Orloje, který je běžně nepřístupný. Zcela mimořádně bude zpřístupněn tunel, který spojuje Staroměstskou radnici s Novou radnicí na Mariánském náměstí. Návštěvníky však na akci čekají i přednášky. Máme například připravenou přednášku, kterou bude prezentovat samotný pražský orlojník Petr Skála. Tentokrát to nebude o Orloji obecně jako takovém, ale bude to o úplných počátcích Orloje. To znamená, zaměříme se na to, jak pražský orloj asi mohl vypadat v době svého vzniku. Chystají se i koncerty, a to rovnou dva. První v kapli, druhý pak v Brožíkově sále. O akci na radnici je každoročně velký zájem. Návštěvníků strmě přibývá. Zatímco první ročník jich uvítal 500, loni jich přišli 4000. Chcete-li tedy nasát atmosféru té opravdu staré Prahy a alespoň na chvíli se v ní ocitnout, zajistěte si na akci včas vstupenky. Zakoupit je bude možné pouze v předprodeji, a to od 26. srpna od 9 hodin ráno na adrese e-shop.prag.eu.